A zase působíte úplně jinak, než když prostě jenom řeknete, no tak já bych to viděl asi na tolik a tolik. Tak když tam dáte, dáte cenu, která ještě, pozor, smrdí Excelem. <laughs> jo. Uh, co, co, co to je cena, která smrdí Excelem? No, to je to mě, cena, to mě která mě třeba, třeba není. Není to, jako stojí to 10 tisíc korun ale stojí to třeba 10 490, protože prostě jsem já si spoč... protože jsem vypočítal, že je tam Klikal tolik kusů něčeho, kulečky. nebo nějakých hodin, nebo prostě něčeho. A jako já jsem to vypočítal. Jako není to, jako že jsem si to vycucal z prstu, bre. to prostě 10 000. Ale že, že, opravdu jsem to nějakým způsobem spočítal. A tohle jako pro spoustu klientů, hele, jako když jste umělec nějaký, prostě zavedený, prostě máte jméno, tak můžete říct půl mega. A za do tak. toho nejdu. Jo, no, prostě to a dobrý. To... Ale, ale, jako ve chvíli, kdy prostě vám řeknou, hele, potřebujeme uh, tenhle typ ilustrací, portréty, dva, uh, já nevím, 15 kusů, potom tady máme nějaký postavy tohle kus. A kaž, ka, každý ten, každej ten, uh, ta položka vlastně je jinak jako náročná, tak vy to potřebujete nějak jako propočítat, že jo? A propočítat to nějakou svoji hodinovku nebo fixní cenou za, za ten daný kus a tak dále a z toho vám vyjde nějaká cena, která právě smrdí jako tím excelem, tím počítáním. A to je vlastně jako na tom do, jako docela důležitý a z mojí zkušenosti na to opravdu klienti jako slyšej. Jakože, hele tohle takže, mám podle svých tabulek. Tak to má Baťovský ceny, každý. jo. Baťovský ceny, jo, ale ale ne 398,50. No, tak jasně, tak 390, přesně jako 399,90, tak jako to je to je divný, jako, u naší ne, práce. ne to, to, je asi blbost. No, ale tak já jsem se spíš třeba, jako nevím, um, 19 tisíc třeba. Ale tak jako, když 20. ti to vyjde, hele, tak proč ne, no, ale tak jako, jo, no, prostě takhle to je. Uh, ale jako neříkám, to není nutnost, ale tohle je jenom jako takový jako poznatek, jo? Uh, prostě to už je na vás.